den, vážení přátelé. Vítám vás u 13. lekce. Dalším rytmem, velmi rozšířeným, je pionýrák. Základem je opět pohyb pravé ruky dolů nahoru. Tentokrát vynecháme dva údery, a to v prvé době úder nahoru, nic. Druhá zůstává, ve třetí době úder dolů, nic. Čtvrtá, nic. Druhá, nic. Čtvrtá, nic. Druhá, nic. Čtvrtá, nic. Druhá, nic. Čtvrtá, nic. Druhá, nic. Čtvrtá. Postupujte velmi pomalu. Chce to čas. Tvrdě počítejte. Případně si můžete říct říkánku. Tak hraje pionýr, tak hraje pionýr, tak hraje pionýr. Pokud nechcete, aby to bylo ideologicky zabarvené, můžete říkat kluk, táta a máma, kluk, táta a máma, kluk, táta a máma, kluk, táta a máma. A tak dále. Takovou klasickou písničku pro pionýrák je Diana. Napsal ji před mnoha lety kanadský zpěvák Paul Anka. Opakují se v ní stále čtyři akordy G-dur, E-mol, C-dur, D7. Abychom mohli vázat, je dobré hrát tento prstoklad G-dur 1, 2, 4. Akord E-mol vázat přes první prst. C-dur přes druhý prst. A D7 zahrát speciálně 1, 3, 4. Abychom mohli na G-dur sklouznout maličkem. Kolečko vypadá takto. A my si písničku zkusíme přímo s Paul Ankou. I'm so young. You're so old, this my darling, I've been told. I don't care just what they say, 'cause forever I will pray. You and I will be as free as the bird up in the trees. Oh, please stay by me. Vidíte, nebo slyšíte, že to Paul Anka hraje hodně rychle, my si to dáme pomalej. Český text napsal Zdeněk Borovec, začneme na druhé struně prázdné vidé. Písnička začíná na druhou dobu, pomůžeme si slabikou S. Jedno kolečko si dáme jako předehru. 3, 4.
toho, kdo klidný vzal. Dnem i nocí čeká dám krásná pláva. A já mám. Ve střední části je akord baré, čili tuto část se naučíme později. Další písničkou na ten náš nový rytmus bude Anděl od Karla Kryla. Karel Kryl byl písničkář, který tak trochu předběhl dobu. Už několik týdnů po sametové revoluci věděl nebo tušil, jak to všechno dopadne. Pro starší generaci je to srdeční záležitost a jsem rád, že jeho písničky žijí mezi mladými lidmi, že se zpívají. V písni se stále opakují akordy G-dur, E-mol, G-dur a D7. Použijeme stejný prstopad jako v Dajáně. Drobná změna je potom v závěru, co mě čeká, tam jde po E-molu přímo D7. Vybral jsem tuto verzi, kde zpívají děvčata z Uhlířských Janovic. Je možné hrát i rytmus, který jsem nazval synkopovaný. Vznikne tak, že z toho pioníráku zahrajeme jenom pr, druhá a čtvr na tyto slabiky. Prvá, druhá, třetí, čtvrtá, prvá, druhá, třetí, čtvrtá, prvá, druhá, třetí, čtvrtá, prvá, druhá, třetí, čtvrtá. Je to takový. Takový trochu ošizený pionýrák, ale ten synkopovaný rytmus se opět velmi, velmi často hraje. Zkusíme si znovu Anděla. Tím synkopovaným rytmem. Thank you.
až se podíváte na tu nahrávku, tak uvidíte, že ta druhá řada, včetně pana učitele, hraje pionýrák a ta první řada sedící hraje synkopovaný rytmus. Jde to k sobě velmi dobře. Sám Karel Kryl hrával anděla v tom synkopovaném rytmu, obvykle v tónině C-dur. Zkusíme ho doprovodit na této nahrávce, kde si dáme kapodastr do druhého políčka a budeme hrát C-dur, A-mol, C-dur, G7. Z rozmláceného kostela krabici jsem se mýdla, přinesl jsem si anděla, synkopovaný rytmus je takovým oblíbeným rytmem Wabiho Rivoli. Na závěr lekce si dáme takovou malou ukázku z jeho písně Samota. Budeme hrát v tónině G-dur s kapodastrem v pátém políčku. Tak, to byla nepříliš kvalitní hospodská nahrávka. Děkuji za pozornost.